Dobré odpoledne, dámy a pánové, sestry a bratři. A pojďme na to, nemáme příliš času na tak bohatý život, který prožil a prožívá bratr Rys Jiří Lukšíček. Já jsem moc rád, že přijal naše pozvání a dorazil až do od Prahy vzdálené Skutče. A my jsme se domluvili, že podobně jako loni, já začnu nejprve se základními informacemi o tom, co je to paměť národa, protože Rys je dokonce oceněn cenou paměti národa, kterou předáváme vždy 17. listopadu v Národním divadle. Takže je nositelem tohoto ocenění mimo jiné. Takže pojďme na paměť národa. Kdo o ní někdy slyšel, o organizaci Pozbelum? A takhle vzpomínám na svoje učitelská léta, takže dobrý, výborně. Tak to v tom případě můžu být rychlej. Pozbelum existuje přes 20 let a největším projektem organizace, neziskové organizace Pozbelum je projekt Paměť národa. Ono se to trošku plete, my se nemenujeme Paměť národa, ale Pozbelum. Paměť národa je projekt, v rámci kterého my dokumentujeme podobně zajímavé příběhy, jako je ten Rysův. Podařilo se nám za těch více než 22 let, já tehdy vzpomínám ještě, jak jsme chodili v rámci skautského století, což byla taky součást toho velkého projektu, jak jsme chodili s diktafonem po skautských pamětnících, možná někteří z vás se taky zapojili, ze začátku hodně právě diktafony, dneska už vlastně jedeme všechno, pokud to jen trošku jde a zdravotní stav toho pamětníka dovolí, tak jedeme v profesionálních nahrávacích studiích, které máme v regionech. Já toho času teda mám tu čest být ředitelem paměti národa východní Čechy, my spravujeme Pardubický kraj, spravujeme Královéhradecký kraj, trošku i Vysočinu, protože Vysočina nemá vlastní pobočku. A snažíme se zachytit tu paměť národa z malým P, což pro nás je příběh mnoha lidí, který tvoří dohromady jeden velký celek. Vlastně snažíme se zachytit, jak velké dějiny dopadaly na konkrétní životy občanů Československa. Těch příběhů dneska máme zhruba 15 tisíc a to nás řadí vlastně na třetí místo v rámci celého světa, co se týká databází životních osudů po Židovském muzeu v Izraeli a Židovském muzeu ve Spojených státech. Takže na to, jak jsme malý národ, je to skutečně velké množství zachycených výpovědí. Tak, já jsem to pouštěl na dálku i v loni a teď nevím, podaří se. Jmenuji se Josef Citerberg. Pavel Oliva. Jmenoval jsem se tedy Ornstein. Já jsem Neta Vladimír. Karel Baš, bezezměný. Dobrý den, jmenuji se Petr. Budu hovořit o tom, jak jsem se stal agentem STB a celou tu historii. Tak už nevěděli, jak mě mají mlátit a nebo co, tak lidi šlapali mi po prstech. Kdo měl 25 let, tak to byl troška. Je čestné bojovat a třeba i položit život za Boží pravdu. Já jsem rok nevyšla z celý bez zavázaných očí. A ty Ruska? Říkal, spasíva, že to já mě Ruska. Já ti ukážu dokument. Nenůžu. Já to, protože nemluvíš čistý, vole. Já například vůbec nevím s kým, ani nevím jméno vůbec, kde, co, to vůbec nevím. Já jsem měl jenom styk s těmi orgány zpravodajským, s nimž jsem musel služebně spolupracovat. Já si myslím, i v té státní bezpečnosti menšina té rady, vysloveně menšina. Tak, jak jste zachytili, tak vlastně nejenom, že natáčíme ty poškozené jednou nebo druhou totalitou, tou nacistickou nebo komunistickou, ale snažíme se, aby ten obraz byl ucelený, tak natáčet příběhy a svědectví i těch, kteří byli tou prodlouženou rukou a kteří stáli na té straně té totality, pakliže teda jsou ochotni ten svůj příběh sdílet. Já to takhle rychle projedu. Z databází Paměti národa můžete volně operovat na internetu pamětnároda.cz, jsou tam regionální pamětníci natočení u nás. Pokud jste učitelé nebo
uvedete jednoduchý důvod proč, tak dostanete možnost i dostat se jako k celým nahrávkám těch příběhů. Tak tu dokumentaci učíme i mladší generaci, takže v rámci projektu, jako jsou především příběhy našich sousedů, taky oni si zkusí vlastně zachytit a interpretovat příběh některého z pamětníků. Tak, jedeme, jenom abyste zhruba tušili v našem regionu ve východních Čechách, kolik se natočí ročně, kolik se nám podaří i zachytit lidských osudů v nějakým srovnání, příběh 20. století, rozhlasový televizní pořád, ceny paměti národa, běh pro paměť národa, sbírka pro válečné veterány, třetí největší sbírka vůbec u nás v republice na pomoc Ukrajině, vlastně přes 500 miliardy na ochranné prostředky na Ukrajinu. A pak děláme spoustu projektů, v rámci kterých se snažíme vlastně vyprávět ty příběhy. Já to takhle projedu. Kdo nebyl v Pardubicích, tak vás nechám nahlídnout. V Pardubicích máme Institut paměti národa v centru v Machoňově pasáži. Je to vlastně, řekněme, muzeum nové generace. Muzeum, které pracuje s rozšířenou realitou, kde neuvidíte žádný trojrozměrný předmět, ale jsou tam různé projekce. Člověk spoustu věcí si může osahat a vlastně prožívá toho času jeden ze čtyř příběhů, které tam máme zpracované. V loni jsem říkal, že máme dva příběhy na válku. Předloni tuším, že tady byl program, kdy kolegové prezentovali, jak vůbec smýšleli o té expozici, o tom institutu. A vlastně na podzim 16. listopadu jsme rozšířili tu naší náplň o 50. léta. Takže tam máme dva příběhy z 50. let. Tady třeba kovy u nás v expozici, takovej spot, myslím, že se docela podařilo vyvinout způsob, jak atraktivně všem generacím vyprávět těžké osudy a vlastně přimět ty účastníky, návštěvníky té expozice přemýšlet nad hodnotami člověka a nad tím, co můžeme udělat i v současnosti. Takže není to jenom retrospektiva, ale snažíme se nějak jako akcentovat a vychovávat, formovat ty návštěvníky. A to jsou vlastně, to je hlavní smysl všech těch našich aktivit. Aby to nejenom byl nějaký digitální archiv, ale zároveň, aby ty osudy, které máme zachycené, tak mohly inspirovat nové generace. Tak, já už to nebudu příliš zdržovat, asi vzhledem k tomu, že mnozí jste z regionu, tak stojí za to zmínit, že každý týden, každé pondělí je u nás nějaký program, zveme zajímavé historiky, novináře, pedagogy, takže pokud byste někdy měli cestu nebo jste byli z Pardubic, tak a měli v podvečer, v pondělí čas, tak určitě přijďte týden co týden vyjma letních prázdnin od 18.30. Tady myslím, že je i aktuální teď program na leden až duben. Tak. Dobře. Tolik první část. Projel jsem to tak letem světem. Chcete se na něco zeptat, co se týká paměti národa? Výborně. Tak jo, tak pojďte mi tedy dovolit, umožnit otevřít tu důležitější část, a to je Rysův příběh. Takže ještě jednou, Ryse, já tě tady vítám, já tě dám mikrofon do ruky, zkusím ten druhý. V první řadě hrozně moc děkuji prostě za pozvání. Já si myslím, že je neobyčejně důležitý, abychom si trošku ujasňovali někdy to skotačení v těch dějinách. Fakt je jeden, že prostě je to období, ve kterém my jsme začínali skautovat a kdy jsme procházeli takovým tím
ne zrovna příliš pro nás, jako pro národ, obdobím, který přišlo potom, co nás teda okupovali Němci a kdy skončila ta válka, tak musím říct, že v té době jsme byli opravdu ještě puberťáci a prostě to, co jsme prožívali tenkrát, tak jsme nemnímali tak, že děláme něco jako takového zázračného a prostě ani náhodou. Ale jako skauti jsme pocitovali, že prostě musíme něco prostě proti tomu jako dělat. Takže celé to období, který od těch 50. let, od toho 45. roku, kdy teda jsem od listopadu v Junáku, tak beru jako, že když jsem sliboval a když jsem... Ano. Jo, takhle, tak to vezem. Už jsem byl uzemněn. Je to tak. Tak nevím, jestli tenhle mikrofon, slyšíte mě taky dobře. Já jsem se s Rysem domluvil, že projdeme vlastně chronologicky postupně ten celý jeho příběh, tak on už nás posouvá do 50. let. A myslím si, že pro to jeho vnímání světa a pro ty aktivity, které dělal, tak je dobré znát i to pozadí, i to, co tomu předcházelo. Takže máme na to docela, řekl bych, pěkný čas, nějakou hodinu a čtvrt, takže já tě budu trošku hlídat, je to vždycky složité, jak do toho vstupovat, nestupovat, ale zároveň budu nějak se snažit držet ten směr, tak aby jsme v tom čase a v životním příběhu bratra Rysa to důležité zmínili. A Rysa, ty jsi teda v loni oslavil 90 let, takže jsi ročník 1933, máš teda úžasnou formu. Já, co Rysa znám, těch 15-20 let vypadá pořád stejně. Takže jestli... Nechme lichotky. Ano, jak říkají pánové, jsou to takzvaní atomoví dětci z toho Uranu, takže pojďme na to. Ryse, prosím tě, jsi rodilý Pražák, jestli se nepletu. Ano. A v jaké části Prahy jsi vyrůstal? Možná, jestli nám řekneš něco o svých rodičích, co dělali, jak tě formovali, kdo byl tvůj tatínek, maminka? Takže já jsem z Vršovic, teda z Vršovic z Bohdalce. Je to Praha 13, tenkrát to byla Praha 13, Vršovice, Strašnice, Hostivař, Práče, Rostily, Záběhlice. A je fakt jeden, že prostě ten Bohdalec, ten vyčnívá částečně z těch Vršovic mezi Vršovicema a Nuslema a Michlí. A je to takový kopeček, který prostě je trošku odlehlý od těch částí městských. Takže když jsem se narodil v tom 33. roce, tak a začal jsem chodit vlastně do školy v tom 39. roce, v těch 6 letech, tak nahoru nejezdili, tam žádná doprava nebyla, že když to bylo v Praze, tak sice tam jezdil jako nějaký něco, ale rozhodně ne tak, že by sem prostě měli chodit, že by jsme se s tím mohli svést jako dneska vozej rodiče, jak si děti do školy, když to mají 200 metrů. Takže tenkrát jsme ty 2-3 kilometry, který jsme to měli do těch Vršovic, do Fajglovky, kam jsem chodil do základky, potom na Měšťanku, prostě dalších, tak dolů do těch Vršovic 2,5 kiláku a další kilák potom dalších. To znamená, za té války jsem se vytrénoval, že mi to vydrželo do dneška. A zatím zaplať pámu drží teda do dneška. Za té druhé světové války, kdy teda na tom Bohdalci jsme jako vegetili, tak ty podmínky byly tenkrát opravdu
na dnešní dobu naprosto neuvěřitelný, protože Němci první, co zavedli, že jo, byly potravinové lísky. Ano. Komunisti potom to s láskou převzali a prostě použili to vůči jedné vrstvě zemědělcům. Další věc, prostě můj taťka, když se teda vezmu, tak můj taťka byl, sice předtím byl na dráze, byl na ředitelství, ale za té války prostě jezdil jako účetní nebo jako prostě nějaký takový jako úředník, jezdil prostě v pracovním vlaku. To byly pracovní vlaky, které vyjeli vždycky někam na trať a opravovali část trati. Dneska to dělají, tenkrát to dělali všechno ručně, že jo? Dneska podkopávali, dneska to dělají podběčky. Takže, no a mamina, která, protože jsem měl ještě sestru, mladší teda o rok a něco, rok a půl, takže ta se nám musela věnovat doma, takže byla v domácnosti. A prostě já to nebudu jako moc rozšiřovat. Fakt je jeden, že prostě za té války, kdy teda ta naše generace prožívala to, tak speciálně tady ten nemohli jsme se zrovna moc jako rozšoupnout, pokud se týkalo toho. Takže všechno, co bylo na lísky, včetně chleba, že jo, tak to byly lístky na mouku a tak dále. Máslo to prakticky téměř neexistovalo. A tedy, takhle tohle z toho jsme skončili v tom 45. roce. Já se ještě zeptám, ano. Když jsi chodil do školy za války vlastně, už do první třídy, tak zažil jsi vlastně ten nástup, ten řekněme první stupeň, tu obecnou školu, no, v době, kdy druhá světová válka probíhala. Nějak jsi to pocitoval? Bylo něco jinak v té škole třeba? Tohle bylo období, který dětský, který prostě člověk neregistruje, jestli je tam, že tam byli Němci, to jsme samozřejmě registrovali. Nebylo to tady tak krajní, pardon, já jenom musím doplnit, že vlastně jsem začal chodit do první třídy a hned v listopadu, v září a hned v listopadu jsem dostal prostě spálu, což byla v té době smrtelná nemoc. Spála, záškrt a černý kašel, že jo. Dneska je to brnkačka díky penicilinu, ale tenkrát prostě to bylo, páč, nebylo nic. Takže jsem 3 měsíce ležel v nemocnici, balili mě, protože teploty vyskočily vždycky na 40, 41 stupňů, takže to bylo opravdu jako síla. No a jo, pak se to, přežil jsem to, zaplať pánbu, a celkem díky tomu, že jsme se nemohli flinkat někde, že bychom šli za školu nebo něco takového, nebo že bychom se svezli něčím, tak to ne. Takže to byl ten důležitý trénink v tom dětství, kdy jsme prostě museli, to, co jsme neučili, to nebylo. Že? Já se ještě zeptám, válka vlastně skončila, když ti bylo přibližně 11, tak zažil jsi jako dítě, nebo vybavuješ si, nebo necelých 12, tak vybavuješ si konkrétně někdo z tvého okolí, z tvojí rodiny nějak se jako aktivně zapojili, byli zatčeni, vyslýcháni, došlo k něčemu, co by souviselo vlastně s těmi tvými nejbližšími, jaké perzekuce? Takhle, teďky odskakujem už do období teda komunismu, jo, ne? Ne, ještě pořád jsme ve válce. Ne, takže v naší rodině celkem ano, v tom 45. roce, kdy se vrátili, a teď mluvím o revoluci, že jo, která v tom květnu teda v Praze začala. Fakt je jen, že to byl děsběs, protože v tom 7. teda května
se začali stahovat už Němci z Prahy a stahovali se směrem na západ, to znamená přes Benešov, ale, a teď to ale, ten největší pogrom, protože samozřejmě Kutrvašer, který tady prostě tu organizoval teda v Praze to povstání, tak tam se to zajímal tou středovou Prahou, ale tady ten okraj té Prahy, to znamená ta Pankrác a ten Bohdalec a Vršovice a Michle a tak dále, tak tam prostě dostalo to vedení německý, prostě dalo pokyn, aby se okamžitě vrátili zpátky ty ustupující jednotky, což byly zrovna SSáci, který předtím, protože Vršovice, ty měly tři prostě poměrně veliký, ne veliký, obrovský posádky, byly vozatelský kasárna, byly na Míčankách pancéřový, takzvané potom Jana Žižky a policejní kasárna, takže tři ty, které byly plný vojáků. Že? Tohle, co se stahovalo, ale stahli se zpátky, teda se stahli ty SSáci, vím, nebo domnívám se, že vědí všichni, kdo byli SS útvary. Víme? Víme. Nebo nevíme. Takže byl Wehrmacht a byly oddíly SS. To byly vybraný, speciálně vybraný, prostě bych řekl, jedinci, celý útvary, který si nedělali žádný, který měli na svědomí ležáky, lidice a tak dále. Prostě tohle z toho byly ty, kdy nastupovali prostě na nějaký likvidační ty, tak ty se vrátili do Prahy a proto taky Praha zažila nejhorší část, teda, kdy prostě to, kdy byly Kunratice, nahoře Pankrác, že jo, a tak dále, kde byly opravdu tisíc, asi 4,5 tisíce mrtvých. Zrovna v tomhle tom období už vlastně konce té světové války. Takže ano, dneska je tam mraky hrobečků, že jo, a hrobů. Vlastně byli to takoví hajzlíci, že nevím k tomu jiný název, že vyhazovali děti z oken, prostě malí děti, mimina, vyhazovali z oken, ne, a nechci o tom mluvit. Jo, takže to byl ten konec války a... Dotklo se to někoho z blízkých? Zastřelili mě mýho strýce, který byl právě v Kunraticích, tak to popravili prostě tam v těch Kunraticích. Ne? Takže to se dotklo konkrétně. Ale taková ta, že Prahu osvobodila Rudá armáda, no tak nechme to dějinám, ale fakt je jeden, že Prahu neosvobodila Rudá armáda, ty přijeli už, když tohle to všechno bylo jako toho sedmýho v čudu, že? Takže 6. se stahli Němci a Praze nejvíc pomohli Vlasovci, který potom Rusáci popravili. Tak. Tak děkuju, tak přejdeme k veselějším vzpomínkám. Tak jsme postbellum teď už a tady po válce. A v listopadu roku 45, jestli to mám dobře poznamenané, se stal členem z tého, tehdy ještě z tého vršovického oddílu. Kdo tě přivedl a jaký dojem na tebe skauti udělali v těch 12? No, ten začátek byl, to bylo hodně, to se vůbec dneškem nedá, ani potom, když jsem chodil do té 145 ve Strašnicích, tak se to nedá srovnat. To byly začátky, kdy jsme nic neměli. My jsme neměli klubovny, my jsme neměli prostě kde se scházet, že jo, tak jsme se scházeli v takovém altánu rodinného domu. A takže v zimě to bylo trošku drsný, a protože samozřejmě jsme to bylo otevřené a netopilo se tam. Přesto jsme aspoň se snažili prostě nějakým způsobem
to skautování pochytit. Takže kde jsme opravdu už začali, přestěhovali jsme se v 47. roce v červnu, jsme se přestěhovali do Strašnic z toho Bohdalce. A fakt je jeden, že tak tam jsem se potkal, protože do vedlejšího baráku se přistěhovali stopař Vanda Bobek a spolu, když jsme zjistili, že jsme skauti, tak jsme prostě tam objevili 145. Strašnickou, no a tam jsme začali teda skautovat. No a tam se nastali opravdu, ano. Mnohá dobrodružství. Tam jsme se zabetonovali ve skautingu. Samozřejmě Junák tehdy zažíval obrovský boom. Dokážete odhadnout, kolik bylo členů třeba Junáka v těch druhé polovině 40. let, respektive do toho zákazu a postupné likvidace? 46. 45. Tak, v roce 46 třeba přibližně. Dokáže někdo? 80 tisíc jeden odhad. 250. Kdo dá víc? Ne, opravdu 250 000. To nevím, jestli si odhad nebo věděl, ale přibližně 250 000 skautů, což si vemte, na Slovensku ten skauting nikdy neměl takové výsostné postavení, takže většina z nich v Čechách a na Moravě. Takže obrovské množství tehdy vlastně zájemci o skautování tak procházeli poměrně jako náročným obdobím. Nováčkovská zkouška prostě přesto nejel vlak, limit několika měsíců splnil si nesplnil, čekají další, kteří to zvládnou, tak v té fázi tady nejsme, nehodnotím, jestli je to dobře nebo není, byť teda nějaké čekací listiny se objevují i dneska, vzhledem k tomu, že naštěstí o skauting je velký zájem a činovníků není dostatek a kapacity a tak dál. Ale v této době věřím, že že nevytápěná klubovna byl luxus. Kdo nebyl v Junáku, jako by nebyl. Takže ano, těch 240 tisíc, 239 tisíc, to byla ta skutečný stav. A ještě Ryse, možná mě by zajímalo, takhle asi jsem tu otázku nikdy pamětníkovi nepoložil, proč byl Junák podle tebe po válce tak atraktivní pro mladé lidi, pro děti? Ono těch organizací, jako takhle, víme, že z první republiky Junák prostě i komunisti, že jo, měli svoji skautskou organizaci, to byli Spartakovi skauti, každá politická strana měla skautskou organizaci. Ten skauting byl, to byl světový šlágr už před tou válkou a fakt je jeden, že u nás vlastně to byl největší zásluha Svojsíka, že jo, že prostě ten Junák takhle rozdrobený sjednotil, protože tam se slučovali, rozkázali a tak dále. To jsem nezažil, samozřejmě, to jenom tady blábolím, co znám. Ale fakt je jeden, že prostě z těch skautských organizací jsme, a teďky ta 145. má svoji, která existuje do dneška, to naše středisko, 34. prostě má svoji tradici právě z té první republiky a fakt je, že prostě jsme byli, jako, nebo to byl tenkrát skauti volnosti, to znamená Národně socialistické strany. Jo? Takže to byla jedna z těch politických stran, která taky měla svoje skautské odbory. My se přesuneme teda do měsíců, které následovaly po takzvaném vítězném únoru. To znamená, činnost Junáka byla vlastně omezována komunistickou stranou. Zároveň spoustu skautských činovníků bylo členy komunistické strany. Jak jsi to tehdy vnímal, protože my si to možná teď naivně představujeme, že přišel nějaký zákaz hůry, jenom politický, ale zároveň potom, po té válce,
tak komunistů prostě bylo spoustu a té ideologii uvěřilo neuvěřitelné množství lidí, i přesto, že třeba prošli skautskou výchovou, tak jestli u toho se můžeme zastavit 42% na chvilku. 42% v tom 46. roce, kdy došli teda k volbám, že jo, tak komunisti získali celkem 42% hlasů. To znamená, oni i v tom parlamentu, který tady existoval i tenkrát, že jo, takže prostě získali absolutní většinu. Gottwald, Zápotocký a tak dále, komunistického předsedu komunistické strany. A notabene po té válce, a teďky se prostě musíme trošku ohlídnout taky zpátky, kde se vlastně už před válkou, když museli utéct, teda utéct, rozdělila se vláda s Benešem, Zenkl a tak dále, ty odjeli nebo odletěli teda do Londýna, že to byla londýnská vláda a Gottwald teda s tou komunistickou, tak ty byli v Moskvě. No a bohužel, možný, že už tenkrát Beneš a teďky tady šlapu v minovém poli, trochu podcenil, ne trochu, hodně podcenil, celá ta vláda, tenkrát londýnská, hodně podcenila prostě tu sféru vlivu toho stalinistického hnutí, že jo? Protože Stalin a Putin dneska ty si můžou podat ruce, i když ten Stalin tenkrát to byla hyena všech hyen, to byl opravdu vrah. Takže pokud se týká tohohle z toho, ta politika v tom 45. a 47. roce, kdy už jsem říkal, v tom 46. roce, ty komunisti získali i v tom parlamentu, prostě získali většinu a tím pádem teda mohli si prostě diktovat. To je jedna věc. Druhá, oni když přijeli tam odsáď z té Moskvy, tak měli už perfektně připravenou vládu. Oni prostě přijeli a měli víceméně všechno rozpracovaný a vybudovaný. No a vzhledem k tomu, že jim ten národ takhle bezhlavě věřil, že jo, no tak mohli teda začít pracovat na těch svých představách, jak to má fungovat. Podle Sovětského svazu. Já to vrátím do těch malých dějin, do těch skautských dějin, do toho, co ty si vnímal v tom Junáku. My jsme před rokem tady, jestli vzpomínáte, měli bratra Karla Pfeiffera a on zažil, že se po letech dozvěděl, že ten, kdo na něj zpracovával spis, tak byl jeho bývalý skautský vedoucí. Že skutečně ten jeho vzor z několika táborů nakonec přešel na tu druhou stranu a aktivně prostě pracoval u STB, tak jak ty si to cítil, jak si to vnímalo v tom středisku, v tom oddíle, byli tam také lidé přesvědčení o té komunistické pravdě? No, i v tom našem oddíle, v té 145. byli bratři teda, že jo, kteří byli komunisti, ale já bych neřekl, že prostě by to brali tak drsně od podlahy, že jo, ne, že ta představa, že prostě ta komunistická idea, jo, je něco, co zachrání svět, no tak to nebyli sami, že jo. Ano, Jirka Kantůrek byl náš nejdříve oddílový rádce, potom byl vedoucí oddílu. Ano, byl komunista, jo. Ale nikdy se nám to neprojevilo, jako pokud se týká tohohle. No až potom, když už jsme prostě dospěli do nějakého do té věkové hranice, protože my jsme vedli se stopařem, jsme měli, a pardon, teď musím proč, protože tenkrát ten Junák díky tomu, že měl takovýhle obrovský prostě množství jako lidí, že od dětí teda, že tak prostě 145. měla v téhle době skoro 160 členů. 160 členů. Dneska to nemá středisko, že? Takže
my když jsme někam vyrazili, tak jsme nemohli jet žádným dopravním prostředkem, protože jsme se tam prostě do tramvaje nevešli. Takže jsme chodili do Prokopáku, jsme chodili šourem, takzvaně pěšky. Takže ano, Prokopák je od Strašnic na druhé straně Prahy. Že? Takže to bylo to skautování, které naše prostě dětství teda provázelo. Zaplať mámu za ty dary, já to prožíval prostě jako, že jsem sliboval a že teda a tak dále. A vždycky jsem se podle toho řídil a stopik to samý vedle. A fakt je jeden, že potom, když najednou nám bylo 15-16, že jo, my jsme vedli teda ty družiny, takže ještě jsme mohli, protože tenkrát věková hranice pro ty dětské oddíly a my jsme spadali pod svaz české mládeže jako Junák. Nebyla samostatná organizace. My jsme spadali pod svaz. Pak už ano, je to tak. Ano, a dokonce ano. Všichni, kteří byli starší 15 let, museli ano, stoupit museli kam? Opustit, ano, skončili. Takže nás, my jsme o rok teda přitáhli díky tomu, že jsme byli rádci a prostě přesto nám tenkrát vedoucí toho našeho oddílu Jirka Šimáně prostě říkal, tak bráškové, já vás musím bohužel poslat prostě do svazarmu. Poslat, ano, prostě vyhodit. Buď můžete jít do svazu České mládeže, což bylo v klubovně opatrovejš, ale tam jsme teda v žádném případě nechtěli se stopikem, takže jsme prostě najednou byli na dlažbě. No. A potom teda, vy jste neskautovali oficiálně, přesto jste občas na kabáci připli skautskou lilii, věděli jste, že ten skauting už bohužel dál pokračovat oficiálně nemůže, tak bylo tam nějaký mezidobí, kdy jste se scházeli tajně u někoho doma, nebo jak to potom probíhalo? No, v tomhle tom období, kdy jsme, protože to už jsme byli po škole, že jo, už jsme chodili, teda tenkrát ještě musím se teď malinko vrátit do těch politických sfér, protože tenkrát o sobě člověk nerozhodoval. Dneska můžeš si o sobě rozhodnout, co chceš, jak chceš, proč chceš. Tenkrát o tobě rozhodoval takzvaný uliční výbor. My jsme jim říkali uličnický výbor. A samozřejmě vedle toho v každém baráku, že jo, fungoval důvěrník. Takzvaný důvěrník, ale to byl důvěrník, kterýmu důvěřovali komunisti a on udával teda lidi, který co, kde, jak, kdo poslouchá zahraniční rozhlas a tak dále. Takže tohle byli důvěrníci. A co za to měli za výhody? Mohli cestovat? No tak Jugoslávie, to cestovat se tenkrát nedalo vůbec, ale prostě pokud se týkalo tohle, tak ty jejich děti celkem se velice snadno dostali na školu nebo na to. Tady já jsem chtěl dělat průmku, že jo, jsem vodek, že jo, měl takovou tendenci na tu strojařinu, takže jsem, no ale to jsem vůbec neměl šanci ani náhodou školu, takže protože táta byl úředník, no a kdo neměl dělnický původ, tak prostě neměl vůbec šanci, že jo, ten si jenom mohl zašoupat nohama a hotovo. Takže jsem šel do učení a tedy, no ale strojařinu jsem dělal a dělal jim do dneška, no. Je to moje dítě. Je to tak, jinak ve svých 90 letech stále chodí do práce, jo? Tak jenom abyste... Do práce, ale... Chodí za zábavou pracovat. Tak. Ale už jenom 4 dny... Do výzkumáku. Už jenom 4 dny v týdnu, takže... 4 dny v měsíci, no. Tak, v měsíci nebo v týdnu? Děkuju. Řekneš měsíci a chodíš každé pondělí až čtvrtek, ano, takže... Ano, tak. Tak,
Tady je asi dobré připomenout důležité setkání. Vlastně Franta Bobek se náhodně, pravděpodobně, říkejme tomu náhoda, sešel s Oldřichem Rothenbornem. Kdo to byl a co vlastně vnesl do toho vašeho ilegálního skautování, řekněme? Tak Rothenborn Bert i teda od toho 45. roku ve středisko Ostříž nahoře na Pangráci. A fakt je jeden, že se ho teda částečně rozpustili, nebo ho někteří, prostě, kteří neinklinovali k tomu Iláku tak ortodoxně jako my, že, takže opustili, ale prostě fakt je jeden, že stopy, který potkal toho Hobbyho, a jak ho poznal, že? Takže to jsme tam... Ano. Hobby tenkrát měl, to jsme měli takový ty malinký stříbrný lilie, že jo, říkalo se jim klopovky, takže jí měl zastrčenou takhle, už se nesměli nosit, ale Hobby jí měl na té klopě a ho stopiš, ho potkal na tom Václaváku, viděl lilii, tak se na něj vrhnul. No a zjistil, že prostě na Pangráci funguje ještě pořád jakýsi středisko Ostříž a že když se ho zeptal, no myslíš, že bychom mohli k vám chodit, no tak jestli se vám chce, tak se nám chtělo samozřejmě. Takže jsme přešli teda na středisko Ostříž, fungujeme tam do dneška. Teda fungují tam do dneška, pardon, Stopik je už bohužel teda 6 let po smrti ve skautském nebi. A fakt je, že prostě tenkrát to bylo těsně na hraně, protože 3 měsíce na to prostě dostal junák, prostě skončil. Jo. Takže vlastně by všechno ostatní se rozpustilo a hotovo. No a tady v tom, na té Pangráci, kam jsme teda chodili buď pěšky ze Strašnic, anebo jsme jeli tramvají, tak celkem jsme ze začátku udržovali takovej ten skautský duch, no ale potom my starší, to znamená ty ročníky už, který měli přes těch 17 let, 17 a něco, takže Stopik byl o rok starší než já a Hobby o 2. Takže prostě jsme už brali rozum a zjišťovali jsme, že prostě sapristy, co to tady s námi provádějí, že jo, to bylo šílený. Protože ty restrikce, které probíhaly vůči těm, známe to všichni z toho, nemusím tady o tom vyprávět, ale fakt je jeden, že prostě tyhle ty roky, na které vzpomínáme dneska, ne zrovna s láskou, ale se slzama v očích, proto jak je to možné, že jsme to dopustili, nebo že k tomu vlastně mohlo dojít, ne dopustili. To jsme museli, to prostě není, to není v lidských silách. Každý ten národ prochází vždycky nějakýma zlomama. A fakt je jeden, že tady prostě se dostala k moci díky tomu, že 48. roku únor, no a to byl ten zlom. Jo. Gottwald prostě najednou mohl vylézt na staroměstské náměstí na balkon a oznámit, že teda prakticky mu gotoval, že mu teda Beneš udělil funkci jako toho, kdo má řídit stát. Takže ano, a to byl ten začátek těch pogromů. Vlastně, když použiju takový přirovnání sportovní, fotbalový, tak ty jsi dostal několikrát žlutou kartu, než přišlo těch 6 let na Jáchymově. Tak vy jste začali
s takovou drobnou, řekněme, záškodnickou odbojovou činností, tady už mluvíme o třetím odboji protikomunistickém, tak co byly takové ty první věci a nakolik jste si uvědomovali, že děláte něco, co vás může přivést do velkého maléru? Musím jenom připodotknout, že prakticky my jsme se částečně nebysím oddělili, pořád jsme byli v tom, ale ta starší, ta skupina těch starších, už jsme pocitovali prostě tyhle ty represe, které probíhaly, tak ty se děly všude kolem nás, že jo, to prostě jenom v našem baráku, kde jsme bydleli, tak prostě odtahli, prostě stébáci odtahli dva taťky od rodin, že jo. Takže prostě viděli jsme to konkrétně, že jo. Taťku vyhodili z práce. Taťka byl na ředitelství, že jo, dostal padáka, jo, protože byl v Národně socialistické straně, neboť když byl v Národně socialistické straně, tak jsem byl taky národní socialista, aby ne, tak to se dědilo. A takže ten odpor k té odpor, ta distance od té komunistické strany, která prostě začala provádět, my jsme to neviděli v celé té šířce, že jo, tenkrát, ale viděli jsme to v té bezprostřední blízkosti, co se dělo. A ta naše skupina těch starších, kteří prostě bylo nás, ano, tady jsou ty kluci, který, ano. Takže když to vezmu odprava, tak ten první, kdo pak to asi je z pravé strany, jsou tam nahoře. Takže to je první rysák. Pak je vedle Oldarnbon Hobby, pak je Vlasta Herklotz, pak je Fanda Bobek Stopář, dole zleva do toho, kde Pavel Brožek, tamhle je Procházka a vedle je Rudla Probstů. Z toho tří jsou moji bezprostřední kamarádi z Bohdalce. Já jsem je přivedl právě do toho našeho střediska. Takže jeden, druhý, třetí v prostředku, to byli Bohdaláci, moje kamarádi z Bohdalce. Fakt je jeden, že všichni emigrovali v tom 68. roce. Opravdu všichni? Tady z té sestavy, kde je vás sedm? Ano, ne, všichni ne. Myslím tyhle ty tři, jo. Mm-hmm, jasně. Ty Bohdaláci. A takže Rudla Probstů, Vlasta Herklotz a Pavel Bržek, ty emigrovali. My jsme tady zůstali, neboť už nebylo vyhnutí. Byli jsme zapojení do SIA, což byly spojené ilegální organizace. A už jsme věděli teda, o co jde a co máme dělat. No a tam ty akce probíhaly nejdříve velice jako jednodušší, že jo, že jsme zamalovávali prostě na těch, když jsme jeli někam na výpravu, tenkrát ještě chodili do školy nebo do práce, jsme chodili v sobotu, že jo, až do 2 hodin, takže prakticky jsme jezdili na noc přespat někde v lese, no a když jsme někde byli, tak jsme jim tam zamalovali komunistickou skřínku vápnem. Ptákovinka, ale prostě nám to dělalo radost. No a protože Hobby byl tramvaják a v pankrácký vozovně, tak prostě dělal i divadelní jako soubor. Hrál tam, no tak on vypadal jako Švejk, že jo, tak taky no. Trošku, takže hrál to. No ale proč to říkám? Protože tenkrát množení, jakýkoliv množení, jakýkoliv materiálu prostě se nedalo nějak jinak než cyklostylem. Cyklostylem byla ta ruční taková
mašinka, kde se dal papír, že jo, tam, ale předtím se musela napřed proklepat blána na psacím stroji, kde se vyndala páska a ty ocelový, ty tam proklepali prostě toto. Tak to byl systém množení. No a protože Huby dělal v tom divadelním souboru, tak i ten vedoucí toho souboru byl pro nás vlídnej a my jsme tam mohli, nebo on tam mohl, my jsme tam nemohli do toho. Předpokládám, že jste netiskli Máchův máj. Množili jsme prostě letáky. Že jo. Takže co na nich bylo napsáno? No, to byly takový ty letáky, ve kterých jsme Svobodná Evropa a tak dále, kde jsme bomzáky víceméně poukazovali na ně, že dejte si pozor, ve vašem baráku funguje prostě tenhle a roznáší, přenáší o vás vaše ty do prostě na STB anebo prostě do těch správných jako zón, že ano. Takže tohle to a no, ale to netrvalo, to těch blán, ty blány byly tam už teda číslovaný. Já koukám, co tady mám v poznámkách, tak ty nápisy byly docela jako ostrý, jakože tam bylo třeba komunisté, vrazy. Ano, no, tak někdy lidé, jo, bděte a to podobně. Tenkrát, ano. Byla to nějaká mladická nerozvážnost, myslíš, no, když vám bylo nějakých 18 let třeba? Já si myslím, že to byly emoce, že jo, přece budem povídat. A oni byli vrazy. To bylo konstatování, suchý konstatování faktů, ne vrazy doslova, ale prostě fakt je jeden, že ten režim prostě fungoval tak tragicky, že když si vezmem, že prostě odsoudili svoje vlastní komunisty, že jo, odsoudili a popravili, tak proč by nepopravili Horákovou, že? Která byla v Národně socialistické straně. Takže ano, tohle to bylo to, co už tenkrát prostě asi řadě lidí otevřelo oči a prostě najednou zjišťovali, že jejda, komu jsme to dali jako moc do rukou, že? A třeba tvoji rodiče, tatínek, tak měl jiné politické smýšlení, dotkli se ho vlastně ty represe taky, přišel o práci, musel dělat nějakou podřadnou. Tušil třeba, že něco takového podnikáte, mluvili jste o tom, no, nebo vůbec ne? Taťka byl zlatý a mamina taky, protože samozřejmě věděli, že dělám nějakou, ale rozhodně věděli, že nedělám žádný lumpárny. Jo. Takže prostě fakt je jeden, že prostě s tím byli smířený, že prostě když vyjíždíme ven a vyjíždíme někam, takže asi teda tam nejezdíme jenom si užít a třeba, abych to přeorientoval do dnešní doby, se tam diskrétně opít, že tak to ani náhodou. Takže jo, to byly... Přerušili jsme telefonní linky, měděli a tak dále. Ta poslední akce, kterou, ať to zkrátíme, protože jí bylo takhle jsme teda víc. V roce 1952, tak, jenom tak, aby ano, jsme to zařadili. To byla ona. Jsme dostali za úkol právě od CIA, že jo, přes Hobbyho. Ten měl spojku taky, my jsme taky rozváželi a to je ono, prostě tyhle spojky, dělali jsme spojky, protože já jsem měl a Stopik taky, jsme měli jízdenku volnou, ač taťka byl na dráze, že jo, takže jsme měli volnou jízdenku na dráhu, takže jsem jezdil do Ústí, jezdil jsem do Hradce, jezdil jsem dokonce i na Slovensko, že jo, a většinou prostě jsme měli takový tajný schránky, věděli jsme kde, takže většinou na hřbitovech, je to divný, ale prostě tam to bylo takový trošku anonymní, že jo, prostě když někdo si šel položit něco jakoby na hrob, takže jsme tam měli takovýhle ty, takže jsme předávali zprávy, které byly
jakoby zapečetěný, takže jsme nevěděli, co vezem, ale odvezli jsme, předali jsme, hotovo. Takže to byla jedna z těch taky našich činností, ale poslední, vrátím se k tomu, co byla ta poslední. Ano, dostali jsme za úkol, to už bylo trošku náročnější. Kdo vám ty úkoly dával? Kdo to byl ten? To SIO. Mm-hmm. Jo, to byly ty skautské spojené ilegální organizace, od nich jsme dostávali pokyny. A ta poslední akce byla, měli jsme za úkol prostě zastavit, nemáme moc času, co? Pepe pak. Takže jsme prostě měli zastavit vlak a autobusy, protože tenkrát vedle vojáků, vedle armády, na kterou se zas až tak moc komunisti spolehnout neměli, nemohli, protože tam rukovali všichni. To byla povinná vojenská absolvování, že jo, povinný vojenský služby 2 roky, potom 3 dokonce. A fakt je, že prostě ale vedle každé fabriky nebo každá fabrika měla, znamená větší, prostě ne, že by to byl nějaký dílny nebo něco takového, ale každá továrna, a dělal jsem v Tosce, že jo, továrna obráběcích strojů ve Vršovicích, a měla samozřejmě oddíl milice, jo, lidových milicí. To znamená, že LM měli modrý monterky, že jo, tady měli červenou pásku, na nich černý LM, lidové milice. No a ty byly vyzbrojený poměrně daleko líp, pomalu, než armáda. Ty měli všechno. Nejen kulomenty, pancéřáky, prostě všechno. U těch velkých fabriky tanky. A takže museli aj projít taky výcvikem, že jo. No a to je právě ono, že je vždycky v těch výcvikových prostorech, je museli ty vojáci, důstojníci nebo vojáci, prostě je museli tam zaškolovat, že jo, a tak dále. No a my jsme měli za úkol prostě nějakým způsobem zkusit zamezit tomu, aby jsme to trošku sabotovali. Takže fakt jeden, já jsem dostal, byli jsme 2 skupinky, jedna, 3 kluci, že jo, ty starší, teda starší už, měli zastavit vlak, kterým zapasázavkej Pacifix, kterým měli přivést ty důstojníky z Čerčán, kde byla posádka, měli přivést to, no a výlovím přivezli autobusy na noc, přivezli autobusy ty ano, lidové milice do hotelu tam, ty tam přespali a měli teda odjet se spojit, teda ty je měli odvést do toho výcvikového prostoru. No. No takže my jsme vyrazili do toho Jílovýho, no a jak zastavíš autobus, že? Už jsem to říkal několikrát, mockrát, tisíckrát. Vypustili jsme jim gumy prostě, no, aby tenkrát to nešlo nafouknout, že by sebou vozili, akorát to mohli. Ne. Takže jsme prostě jim vypustili gumy u těch autobusů, no a zdrhli jsme odsaď. No a kluci teda, to znamená Rudla Prostu, Olda Rottenborn a Stopář, 3 tady z těch, kteří byli v tom odsouzení, jo. Tak ty zastavili, měli zastavit ten vlak. No jenomže přitom, jak pokládali prostě na tu trať, pokládali kameny a nějaký pražec nebo něco takového a jako fingovanou takovou nálož, krabici jenom papírovou od toho provázek. Tak je tam někdo viděl samozřejmě, jak pak by ne. První, co udělal, že to prásknul. No a
kluci šli teda do tu stanici před, tam počkali na ten vlak a vlezli do něj, aby náhodou, kdyby sice ten strojvedoucí měl být informovaný o tom, že tam něco má být na trati, ale aby náhodou došlo k nějakému tomu, tak aby když tak zatáhli za brzdu. A no jo, jenomže dojeli k tomu a tam, jak zastavil, že jo, tak se vyrojili vojáci s policajtama a prostě kluky, ale už o nich věděli, že jo, tak tam byl ten dotyčný asi, který je viděl, no a řekl, to jsou oni, ale Rudla prostě jediný, který šel, jel v zadním voze, tak to byl takový dvoják jenom, že jo, tak vyskočil a podařilo se mu zdrhnout mezi těma lidma, kteří vystupovali. No a přiběh teda do Těptína, že jo, kde jsme byli v té chatě, no a tak průšvih a no a už to začalo druhý den. My jsme odjeli teda autobusem, že jo, všichni do Prahy z Těptína, no ale druhý den už si pro nás přijeli a už to bylo špatný. Ano. Já ještě možná v rámci zrychlení tak jenom uvedu jednu důležitou skutečnost a to je, že Pepa Krbeček dělal v Lověně a on měl vlastně za úkol, oni likvidovali zabavené zbraně, tak když se obyvatelstvu zabavovali vlastně veškeré zbraně a on to prostě po součástkách vynes až do toho stavu, že byl schopen prostě mimo sestavit 17 střelných zbraní. Takže vy jste vlastně byli i ozbrojeni jako ta skupina. Tak co následovalo po tom zatčení? No, vzhledem k tomu, že to byl ten zázrak, nikdo z nás se o těch zbraních, které byly to, se nezmínil. Jo? To znamená, že prakticky ty zbraně, které jsme měli, všichni z nás měli zbraně, těch starších, pozor, děvčata ne, a z kluků jenom ty starší jsme měli jako pistole, že jo, no, všichni tyhle, ale ještě dalších 5 nebo 6, to neřeknu přesně. A jsme ty zbraně teda měli od toho. A uměli jste s nima zacházet? Jako zkoušeli jste někde v lese cvičně? No, jednou jsme to vyzkoušeli, mm-hmm. No. A takže fakt je, že prostě ty zbraně byly funkční, měli jsme k nimi i, ale dva zásobníky nábojů, takže nic moc. A je fakt jeden, že pořád člověk má v sobě to skautský, přeci nemůžu vystřelit na člověka, že jo. Takže to bylo spíš takový symbolický jako odpor, vůči tomu máme zbraně. A páč jsme si říkali, tohle nemůže vydržet dlouho, tohle je taková represe, že ten národ se proboha snad probudí a prostě něco začne, aby jsme aspoň teda něco měli v ruce. A tak prostě no, došlo k tomu, že jsme měli první proces, který ale... To je březen 53. Tedy. Ještě zatím, ano, nebyly zbraně. Takže první proces proběh tak, že jsme dostali jenom sdružování proti republice, to byl paragraf 80 a 197, což byl o porušování veřejně prospěšných zařízení. A celkem fakt je jeden, že tím, že jsme vlastně celou tu činnost dělali ve věku mladistvých, anebo blízký věku mladistvých, tak jsme tam měli velkou úlevu relativně a byli jsme nás takhle 7, kteří jsou tady, to byli ty starší, jsme byli odsouzení prostě jenom na tu dobu, na polibek proti tomu, co dostávali potom. To je potom. Ta první žlutá karta, bych řekl. Ano, to byla první, ano. Takže já jsem dostal rok, hobby dostal 2 roky, protože už rok seděl, skoro rok seděl teda ve vyšetřovací vazbě, stopik, který tam byl měsíc, ty vyšetřovačce. No a ostatní kluci to měli menší než já.
takže 8, 10 měsíců a tak dále. Takže to byla brnkačka. A to se poprvé podíval do Jáchymova? První výlet do Jáchymova. No. Takže měli jsme 3 dny soud, jo, protože tam se bohužel do toho svezli i děvčata. Oni o nás museli vědět, to jsme byli, to, že by tenkrát nevěděli o tom, že nějaká skupina. Ale to, o nás někdo určitě musel prásknout, že jo. A to jedna věc, ale protože jsme relativně byli odděleni, takže ta starší skupina. Takže prostě se 3 dny ten soud trval, no a odsoudili nás teda na tom. A hned ten třetí den, kde teda padly rozsudky, tak nás 7 se vůbec nedostali rovnou od soudu, nás zbalili, odvezli na Pankrác a za 4 nebo 5 dnů nás z Pankráce odvezli rovnou na Jáchymov. Takže, no a na Jáchymově jsme strávili 5 měsíců, necelých, jo. A zachránilo nás to, že prostě, teď musím říct, neříkám to rád, ale chcípnul Stalin, že jo. A na základě toho, že se s ním měl rozloučit Gottwald, tak to odnesl Gottwald. A zaplať pánbu nastoupil Zápotocký místo něj a ten udělal vlastně první takovou malinkou politickou amnestii. Jo. Takže jsme spadli do téhle amnestie. No. Ještě mě řekni teda, prosím tě, Ryse, my jsme spolu byli na tom Jáchymovsku a procházeli teda ty autentické místa související s provozem těch táborů kolem Jáchymova. Tak první dojmy na svornosti, jestli mi řekneš ve 20 letý kluk vlastně přijede, tak byl otužilej z té klubovny, kde se nedalo topit, teda připravený v něčem, ale jaký to bylo? Vlastně jaký bylo vybavení toho vězně Mukla, jak probíhal takový běžný den, ať si to no, dokážeme všichni představit. Já jenom první jako seznámení s tím, přivezli nás na bratrství, to byl tenkrát ústředák, dneska je to, nebo potom to bylo převedli na Hitmanov, ale ústřední tábor byl na bratrství a tam nás prostě vlastně svíkli z těch našich civilních jako obleků, že jo, to nám zabalili a poslali domů. A měli jsme, nebo dostali jsme cvilinkový, a to bylo tohle, byl začátek března, jo. Takže žádná velká legrace, nebo začátek března. A to vybavení bylo takové, že jsme měli ešus a lžíci, že jsme dostali boty teda a ne žádný ponožky nebo něco takového, ale jenom kus plátna, že jo, který prostě jsme si nabalili, to byla taková vojenská jaksi obuv a i oblečení. A ten cvilink, to byl takový trošku hrubší, jako monterky, jo. No ale v tom únoru to bylo něco. Takže prostě a notabene na tom Jáchymovsku, tam to bylo vždycky o 10 stupňů horší než v tom vnitrozemí. No a rozvezli nás na ty jednotlivé tábory. No. Já jsem dostal svornost, která je přímo teda v Jáchymově. Byl jste někdo v Jáchymově? Nikdo? Jo, tamhle, ano, no tak. 10 zhruba jsem napočítal. Dobrý. Takže v Jáchymově přímo je tam vidět vedle kostela, že jo, je vidět šachta, která je do dneška funkční a musí být, protože ona zásobuje tou radioaktivní vodou, zásobuje lázně, které jsou dole teda na spodní části Jáchymova.
ale kousek nad tím, nad tou šachtou je, byla taková plošina, kde byly dílny a odsaď nahoru šli, šlo teda schodiště, prostě dva kolíky, že jo, kde prkna nebo prkno krajinky a udusaná hlína. Takže tohle z toho bylo 247 schodů, který šli nahoru do toho tábora. No a to jsme dnes a denně chodili nahoru a dolů, že? Když jsme šli na šichtu a když jsme šli ze šichty, tak aby jsme se nenudili, tak na nás naložili, prostě to bylo taky v koridoru, že jo, nahoru, takže nám naložili dole prostě jídlo, teda pro kuchyň, že jo, to znamená proviant, nám naložili na záda nebo do náruče a tahli jsme to nahoru do těch schodů. Takže jednou jsem tahnul pytel brambor, bylo něco. Dvakrát jsem málem 50 kilo a nahoře ty jsi měl sám 60. Z nosu se mi spustila krev, že jsem myslel, že vykrvácím. Takže 50 kilo, já jsem vážil 52 kilo a prostě tahnul jsem 50 kilo i brambor. Takže to bylo něco. Pomohli mě kluci, no, je to fakt. Takže ano, a je fakt jeden, že prostě tohle byl tábor, ta svodnost, protože všechny ty tábory vlastně stavěli retribučáci. Kdo to byl retribučák? Retribučák byl vlastně spolupracovník německý s německým cema, že jo? Ano, který byl odsouzený podle retribučních dekretů Benešových. A takže těm jsme říkali retribučáci. Vlčáci byli ty, co byli odsouzený za normální krádeže nebo něco takového. A pak byli státní, to byly paragrafy naše, že jo, no, 80 a tak dále, co bylo proti. To byly státní, to se tahlo celou tou linii těch roků, co jsme tam byli. No a fakt je jen, že tady na té svodnosti bylo větší množství, právě tam bylo asi 55% ještě těch retribučáků, jo, asi 20% tam bylo těch vlčáků a jenom, no, možný ještě víc, protože těch státních tam bylo asi 12 až 15%, takže málo poměrně. No, byl jsi tam s někým, koho jsi znal, jako předtím, jako sešel jsi tam s někým z těch kamarádů, ne, na svodnosti ne? Vůbec nikoho, ani náhodou. Takže přijde-li člověk prostě do takového prostředí a teď tam nikoho nezná a teď najednou neví koho, kdo, co, takže jo, potom během, já nevím, 14 dnů, když to oťukli, že jo, tak za co to máš, tak skouti a tak, jo, ty jsi scout? No a tak a najednou to bylo úplně o jiném, jo. Takže aspoň se vždycky ten scouting má a měl a má a zaplať pámu za ty dary, měl vždycky vysoký kredit a buďme na to hrdí. Ty ses teda velice brzy vrátil, hned tě čekal povolávací rozkaz doma, takže hned si to máme tu vojenskou, aby jsme to nějak... Jinak Rysák nemá moc fotografií, který bych tady mohl prezentovat sám, teda prostě samozřejmě v době, kdy byl na Jáchymovsku, tak z toho žádný fotky neexistují, tak soudruzi si to tak jako pečlivě nedokumentovali. Tak nastoupil si teda do Hradce, ale brzy teda se to celý zkomplikovalo a přišel nový soud, tak jestli k tomu něco řekneš. Pokud se týká teda toho Hradce, tak my jsme budovali jako Orlickou kotlinou, že? A takže stavební práce, já jsem tím, že jsem dělal strojařinu, byl jsem vyučený a tak dále, takže jsem měl na starosti jeřáb, takže prostě jo,
to byla spíš taková záležitost pro mě ne, jako mimo oboru dobrý. No ale fakt je jeden, že během zhruba, nevím, myslím půl roku nebo tři čtvrtě roku, půl roku, prostě myslíš, jak nám, jak pro mě přijeli, ne, no, takže... Vy jste teda tehdejší terminologií pokračovali v těch protistátních aktivitách. Ano. Ono tě to, nebylo to dostatečné varování, prostě to, že si ten, to Jáchymovsko zažil, neměl člověk strach, jako že by si řekl... Já si myslím, že tam do strachu vůbec nešlo. A v tu dobu třeba se zeptám, tak bylo ti 20, tak měl jsi nějakou přítelkyni, jako plánoval si rodinu, protože to samozřejmě byly pohnutky, které potom, který jako že člověka... Že jsme chodili do tanečních a že jsme a tak dále. Ano, v tanečních jsem s Helčou, ano, nemyslím s tou, co mám teďky, ale to byla... S nějakou jinou Helčou. Ano, s nějakou jinou Helčou. Jsem, ano, tak proč? Protože taneční jako takový, že jo, to byly tenkrát to není jako dneska Chattanooga Chuchu, ale tenkrát jsme začínali besedou a tak dále, to bylo to, no a notabene ty jednotlivý tak a teď mi vypadlo, jak bych to nazval, prostě taneční hodiny, který to byl celý soubor. Že musíme jo, už se... trošku, omlouvám se, trošku chvátat. Zbývá nám tak 10 minut a pak dvě minuty na dotazy. To jsme skončili, to nechám. Jak no, to začení? Prostě tam posuneme jsme, se ano, teda. Ano. Tím, že já to jenom malinko to, tím, že jsme to byl rozdělený jako na večer a večerní. A protože měli málo kluků, takže jsem chodil na oba a tak tam jsem jsem královal, protože jsem už znal z toho prvního ty kroky a to všechno, tak tam to bylo dobrý. Ale to odběhněme, fakt je jeden, že prostě jsme byli po, já nevím, půl roce, že jo, na tom. Pro mě přijeli teda jako vojenská rozvědka, kontrarozvědka, že jo. No a odvezli mě na Ruzyň. No a tam Ruzyň teda žádná velká to. Sice jsem věděl, že to není žádná legrace. No ale samotky a tak dále a spát na 16 hodin denně, chodit kolem celý, že jo, samotka. Žádná velká legrace a notabene a teďky musím říct, že jsem, protože jsem měl tu zbraň, sice jsme je částečně odevzdali. A ty jsi zlikvidoval, ale ne, u tebe? Ale svoji neodevzdal, jo. Nenašli. Ano. A svoji zbraň jsem měl zahrabanou teda na zahrádce. A když jsem odjížděl teda na vojnu, jsem říkal, no tak to tam nenechám, co kdyby. Takže jsem ji teda vyndal, no a zabalil jsem ji, že jo, do plátna a bílýho a strčil jsem ji za topení, jo, za radiátor. Ono to tam opravdu zmizlo, vůbec to nebylo vidět, s tím, že jako dobrý. No a teď najednou jsem objevil, proč mi tam odvezli. Protože se vlastně prošvihly ty zbraně, který a proč, protože u jednoho toho našeho brášky, že jo, který jí měl taky a taky neodevzdal, tak skoval si ji ve skřínce práci. Dostal infekční žloutenku. No a to byl Mirek Obermán. No a tu pistoli měl skovanou právě v té skřínce. Museli, když dostal infekční žloutenku, jeho pracoviště museli
šli by dezinfikovat skříňku a našli zbraně. Tak se to no, celé rozjelo. Já to budu teď trošku posouvat. Vlastně došlo k tomu, celou tu partu vyšetřovali, byl tam tvrdý nátlak asi. Tam skutečně dokonce, když se tebe v tom někdy na začátku toho roku 54 přinutili podepsat spolupráci pod tím nátlakem během vlastně těch toho přátelského povídání, který tam probíhalo v uvozovkách, tak... Ale my u každého z pamětníků ověřujeme vlastně všechny ty archívy, takže my skutečně máme prověřeno, že v Rysově případě tam nešlo o žádnou aktivní spolupráci, nakonec sama strana to vzdala a tu spolupráci ukončili, jakože je nespolehlivý, že nepracuje, ale neumíme si to představit, co my, kteří jsme to bohu díky nezažili, co to jako obnášelo, to znamená šmahem odsuzovat každého, kdo se k tomu odhodlal, určitě je nesmysl. Takže a zpátky na Jáchymovsko, tentokrát teda rozsudek šestiletý. Já jenom malinko se vrátím k tomu, ano. Tohle, ano, to bylo to, ale máš doma rodinu, jo. Takže to je další, prostě to, že člověk sám vlastní to, ale že má doma tátu, mámu, dvě ségry, takže to bylo to, co prostě člověka zlomilo. Si říká, ano. Takže ano, samozřejmě, že v životě bych na něco takového, že bych na někoho něco ani náhodou, jo. Ale prostě dopadlo to dobře. No. No nic, no, takže ano. Šest let, rok 54, vlastně bez pár měsíců jsme se bavili, tak bez... si to Rys odseděl, ta amnestie je v roce 60, o kolik, o tři měsíce, o pět, tak nějak ti to zkrátilo. Bez těch měsíců jsem si odseděl 6 let na Jáchymovsku, přičemž celý ty první 4 roky, skoro 4,5 roku bylo na Nikoleji, což byl teda šílený lágr. Ten dokonce vyhladili tak, že tam vůbec nic není. Jo. Je tam jenom cedule, v těchto místech někde stál kdysi tábor Nikolaj. My jsme to potom objížděli, že jo, kde jsme to, tak jsme vůbec, já jsem ho našel ještě, protože tam byla podezdívka, která byla pod kuchyní. Jo. Ale byl to lágr, pardon, který já to jenom doplním, který proslul tím, že jsme museli chodit na šachtu, Eduard, která byla kilometr vzdálená od toho našeho tábora, od Nikolaje. No a to... A chodili jste v tom, jak jste tomu říkali, no, autobus? To byl jáchymovský autobus, nebo nikolajský autobus, kde nás vlastně museli jsme se postavit do 5 stupňů, že jo, a kolem dokola nás zamkli na ocelovým lanem, to drželi ty krajní kolem dokola, no a teď jsme museli vykročit vlastně stejným krokem, no to neudržíte kilometr, neudržíte, když jste nacpaný skoro na sebe, neudržíte stejný krok. Já jsem fáral na 6. patro a my už jsme neudělali krok, protože nás kluci tahli, prostě potom neudělali jsme krok. Jo. Takže takhle jsme se připravovali na šachtu a takhle jsme se připravovali ze šachty. Jo. Kdy ti bylo, brácho, nejhůř úplně? Vzpomeneš si na nějakou situaci z toho vězení, kdy jsi byl na pokraji sil psychických, fyzických? No, já si myslím, že nejhorší byla ta Ruzeň. Potom už, když jsem věděl, co jde, co a proč, tak to jsme zase taky. Jsme pochodovali samozřejmě 5 roku, nás vyslýchali, že jo, a 5 roku, sice jo, pravda, byli jsme třeba na měsíc, jsem tam měl
nějakého, nebo vždycky to střídali někoho, kdo tam byl se mnou, ale ze 70% to byla samotka. A chodit kolem dokola prostě takhle, nemít si na co sehnout, protože se ten slamník jsme museli postavit ke zdi, že jo, a celou noc svítilo světlo nahoře, takže v noci ruce vyndaný prostě na tu deku, kterou jsme byli přikrytý, no a čumět do té žárovky, ano. No a když se otočil nebo to kopnul Bachar, který byl to, kopnul do dveří, že ho prostě zbudil, aby si se narovnal jako prkno. Takže no, to bylo něco. A zažil jsi někdy opravdu to, že by tě nějak fyzicky napadli, že ten Bachar by tě mlátil nebo něco? No, to bych... To nezmiňoval. Ne, to není náhodou. A vy jste pro ty Bachaře vymýšleli přes dívky, tak možná pojďme to odlehčit trošku. Ano. No tak řada těch nejhroznější je, že člověk nemůže říct, že úplně všichni to byli hajzlové. Pardon, používám vulgární slovo, ale prostě těžko nazvat takový ty opravdu ty zlí, jako zlí hajzlíky, kteří si na nás vylejvali prostě nějaký mindráky, tak co k tomu dodat. Takže pomeranč byl zrzavej, že jo, jak jinak ho nazvat. Nejhnusnější, který má na svědomí prostě život jednoho našeho kluka, je Černá Máry. Jo. Ten byl už na rovnosti a to byl člověk, který vůbec nechápu, jak se může prostě psychicky takhle vyvinout, jo, a povahově a tak dále. On když dělal prohlídky, my jsme ho měli jako velitele baráku, jo, každý na prohlídku měl jeden barák, a takže on měl náš čtvrtý barák. No a jemu trvala ta prohlídka, když jsme měli odpolední, tak jsme museli stát, když byla prohlídka, tak jsme museli stát prostě u těch postelí, že jo, nic jsme nesměli dělat a čekat, až přijde. No a on, jemu trvalo celý dopoledne, než prošel všechny ty cimry kolem dokola, že my jsme celý dopoledne stáli u těch postelí a hotovo. Mohli jsme, tam byla výjimka, že když někdo psal dopis, že jo, jako rodičům nebo něco takového, takže prostě mohl se tě to psát. No. Jo, další ten byl Fešák byl, ano, to byl ten nastoupil teda po tom, co dostalo, došlo k tomu na Nikolaj, teda k tomu útěku, kde se podařilo naprosto neskutečná věc, že 10 kluků vyhrabalo prostě z toho prvního baráku, ve kterém jsme bydleli i my, nebo jsem bydlel i já, se jim podařilo vyhrabat prostě zhruba 12,5 metru dlouhou štolu, šachtu, kde to vynášeli jako ven, tam se prohrabávali, nadali to do nějakého pytlíku, vynesli to a vysypávalo to pod barákem. Ty baráky tam byly byly všechny na dřevěných pilotech, které byly 70 cm nad zemí a kolem dokola to bylo oplocené krajinkama, jo, takže tam nemohlo foukat a bylo to zavřené vlastně relativně. No a oni zvedli podlahu, že jo, a vynášeli tam tu hlínu, protože kdyby to vysypali někde venku, tak by to bylo vidět. A podařilo se 10 klukům prostě utéct.
Jednoho zastřelili na hranicích, 8 jich chytli, pochytali po republice a jednomu jedinému se podařilo zdrhnout do západního Německa, do Berlína, ne Německa, do Berlína. No ale represe, které prostě potom nastaly, tak ty teda stály za to. Takže jenom pro ilustraci, kdykoliv jsme přišli z toho Nikolaje a sendali jsme kolem dokola to lanko, že jo, tak jsme stáli a stáli jsme třeba 3-4 hodiny, si pršelo, padal sníh a to bylo před zimou, že jo, v zimě, před zimou, takže jsme stáli venku a oni dělali na těch barákách takzvaný filcung na těch našich světnicích. Ten spočíval v tom, že ze všech kavalců scházeli na jednu hromadu prostě slamníky, deky a všechno, co jsme si mohli, co jsme měli na stolkách, tam byly takové jenom tolečky jakoby, takže to bylo všechno na jedné hromadě. Jo. Kafe, cukr, prostě to, no. V domnění, že prostě my vám ukážeme hajzlíci, když jste o tom asi věděli. Takže no, trvalo to asi ty 4 měsíce, než potom někoho z těch kluků vepředu se začal pobrkovat jako a nějakou písničku, no a najednou všichni se přidali a najednou prostě jsme a pak jsme začali zpívat a zpívali jsme, lítali kolem nás, řvali prostě samozřejmě, protože to bylo něco, co oni vůbec nepochopili, že jo, oni nás deptají a my si zpíváme. No a donutili jsme tímhle s tím k tomu, že prostě s tímhle s tím jako přestali. Sice ne, represe fungovaly dál, protože ten Nikolaj, ten na tom byl stavěný, ale prostě tak to bylo. Ale když jsi se zmínil teda o tom, kdo, tak mě si oblíbil Klika, jsme mu říkali Klika. To byl taky takový nepochopitelný hajzlík. Došlo k tomu tak, že na šachtě, protože my jsme na šachtu chodili už oblečený ve fárákách, že? To znamená, všechno jsme měli na sobě, neboť jsme měli tu sušárnu, jsme měli přímo na lágru. Takže jsme šli oblečený takhle, jsme šli na tom a já jsem si, protože na té šachtě byla i krejčovna, teda houby, byl tam kluk, který měl šicí stroj a když bylo něco potřeba opravit, tak to tam opravil u cvilinku nebo u toho, že jo. A já jsem se s ním domluvil, že mi tam našije kapsu do toho fáráku, protože jsme potřebovali, byla zima, že jo, tak dříví a jsme tam dali si nějaký polínko, aby jsme prostě mohli si zatopit. A jenom doplním, my jsme měli totiž jenom jeden kýbl uhlí na ranní směnu a jeden kýbl na odpolední směnu, hotovo, v těch mrazech. Takže podle toho, ano, každá tyčka dobrá. No a já jsem byl teda v tom, on mi to tam našíval, že jo, do toho. No a bez toho fáráku a vletěl tam teda Klika, no a začal na mě řvát teda, co tam dělám, jsem říkal, že mi tam opravuje prostě ten, nemohl jsem říct, že mi tam našívá tu, ale že mi opravuje teda fárací oblek, no a on na mě ven a řvakal, tak já jsem mokčil rameno, vyšel jsem ven a postavil jsem se před ty schůdky, tam byly 3 schody takhle dolů a stojím, no a on vyletěl ven a prostě skočil mě na ty holiny, na ty zmrzlý nohy. Mě chytli v saze, no tenkrát jsem byl, dneska jsem bábovka, ale tenkrát jsem prostě, když jsme tahali ty
klády a to všechno na těch dílech a to. Takže jsem ho popadl za ty tady a zahodil jsem ho do závěje. Tam byla tam byly dvoumetrový závěje, že jo. Jsem ho tam zahodil. Naštěstí tam s ním vedle stál druhý prostě SMBák. Ten to viděl, koukal na to jako z jara a prostě jak viděl, že zmizel teda v té závěji, tak na mě poříkal, čoče, zmizte. Tak jsem se... Rychle odebral. Se my se totiž budeme muset taky odebrat. Já to tak. Jenom dokončím, že tohle to byl prostě, no a od té doby jsem měl půl roku prostě pomeranč, kdykoliv měl službu, tak já šel provazovat koridory, já šel škrabat brambory, já šel. Takže vracel. To bylo ano. Vracel. Ale zaplať mámu za ty dary, jinak jsem, jo, měl jsem korekci teda, to jo, dostal jsem 10 dní korekce. Takže korekce byla jednou za 3 dny jídlo, že jo. Jasně. No, mohli bychom se povídat ještě dlouho, přátelé, bohužel čas je neúprosný, takže a ten Rysův příběh je hodně silný. Věřím, že když jsme se pověnovali konkrétně některým událostem, že to možná bylo víc, než když bychom obecně se dostali mnohem dál. Každopádně Rys potom v 60. letech vedl oddíl, středisko po obnově v roce 89-90, takže... A zároveň zároveň je jedním z 12 nositelů Stříbrného vlka, stále velice aktivní a ještě jednou teda, Ryse, moc děkuju, že jsi přijel. Já děkuju za to, že můžu být mezi vámi. To je moje pro mě čest a jsem rád. Jo, děkuju.